Tenhle městě se za tu kuhlu vidíme ve velké krásce. Ale jak to rychle je, Je to první typ cvičného proudového letadla druhé generace a jeden z prvních typů s dvouproudovým motorem. Stal se tento letoun L-39, se stal jednotným výcvikovým letounem armád Varšavské smlouvy mimo Polska, vyjeli svojí takovou cestou a byl vyroben v počtu 2800 kusů. A předvádí vám ho zkušební pilot aerovodochody Vladimír Varda. Pilot má nalétáno 9500 hodin. Jinak pro zajímavost, ve Spojených státech létá 250 kusů těchto 39. A u nás v republice je jedna soukromá s imatrikulací OKJ. Také jste ji mohli již v Roudnici na Trávě vidět. Je to teda dvoumístná mašina, instruktor Žák, délka 12 metrů. Je to dvoumístnový motor Progress Ivčenko. Maximální rychlost 750 km ve výšce 5000 metrů. Dostup 11 500 metrů. Letová dráha mu stačí 480 metrů a přistane na 6 stech, a jak jste viděli, taky na trávě a umí to dobře. Krásný výkrut. Je teda přímě zvláštní, že ho točí doprava. Já bych ho točil doleva, jsem tak tou pravačkou zhublý. Ale je to nádherná, přesná ukázka. Ono i ty stroje létaly všude po světě. Otec jedné mé kolegyně učil v Alžíru na těchto strojích lítat alžírské piloty. Mimochodem je to také stroj, který se zahrává s bordovou. Člověk prostě se zaklesá, když vidí v nějakém takovém filmu, který oblíbne celý svět něco, co spodila na to země. Ono to v bordovce se zrovna ty stroje obdivovaly takové trošku úplné roli. Já do toho ještě jednou vstoupím, protože vstoupení, které bude následovat, je poetické vystoupení akrobacie na TL-13 a Miloš Ramer vám to bude létat na hudbu, takže tam do toho asi nebudeme nic povídat a dívejte se, jak je to krásný. Je prostě jedna akrobacie. Jiná než u této roury, třeba jiná místových roury, ale je prostě taková elegantní a ta hudba k tomu patří a to mluvené slovo by tam rušilo.
No a já jsem tady mimo úplně plán potkal jednoho leteckého profesionála, pan plukovník Forst. Zdravím všechny účastníky. Já jsem ho přemluvil, pojďte sem k nám, je to nepřipravené, já jsem ho přemluvil k tomu, že uděláme rozhovor. Je to bývalý vojenský pilot, stíhač, říkám to správně. Já jsem tady zmiňoval Alžír a vy jste mi přišel říct, že vy jste jeden z těch, kteří v tom Alžíru létali. Na typech Sukhoi. V Alžíru a v Tunisku. Jste tam cvičil tamní piloty? Byl jsem tam jako misi a ještě Airy. Na čem jste létali tenkrát? No na těch. Jaký to bylo číslo? O to kousek od Hamamu, to asi taky. Francouzi jsou, řekněme, nejlétanější. A jaké bylo v Tunisku a v Alžíru, se to ještě pořád vojenské tajemství, jaké bylo vaše poznání? České republice jste létal na čem? Tady na L-150. A 152, tak to vychází, že? Na tlukový a 39 školní, typický, 152 rovněž, ale je to má jiné parametry, rychlosti, výšky, dole. Jak byste hodnotili, jako letadlo je to hodné? Velmi. Tak já vidím, že vy už víc o těch svých misích prozrazovat nechcete, tak to byl plukovník inženýr Forš, děkuju za návštěvu. Vidíte, jak je svět malý. Já jsem mluvil o Tunisku, o Alžírsku, no a máme tady jednoho českého profesionála, který tam na misi byl. Díky. Škoda, že je to ještě tajné. Já jsem člověk zvědavý. Doufám, že se potkáme ještě někdy a budeme moci dál mluvit na přistání. Tamhle nahoře na obloze nám stoupá Blaník, L13 Blaník. Přátelé, ten Blaník už se odpojil. Thank you.